vás vítám u nákupu a novinek za listopad. Já si tohle zase neodpustím. Za měsíc jsou Vánoce. Ne, to vůbec není fér. Mimo jiný, takhle brzo jsem asi v životě netočila. A no, protože v tuhle dobu normálně tak jako spím. Ale vzhledem k tomu, že podzim a venku je absolutně příšerně, je to prostě furt takový to mlíko, neustále. Ani ku sluníčka, mám pocit, že sluníčko jsem neviděla z tak půl roku. Prostě hrozně blbě se v tom točíte, že musím točit takhle brzo ráno, protože dneska na to nemám čas. Ale vrhneme se na to, začneme asi holandském, to je možná zajímavější, protože jsem byla v Holandsku pro změnu, když tak dole vám dám odkaz na fotky, klasika. Já jsem se tentokrát opravdu držela. Jako neměla jsem tam moc času na nakupování, 10 minut od odvíračky v obchodu a já už jsem byla o 100 euro lehčí. Jak já tohle dělám? Začneme tím prvním a to je Douglas. Tam já jsem si koupila od, protože v Holandsku mají v Douglasu Anastasiu, nebo Anastasia. Někdo říká Anastasia Beverly Hills, někdo Anastasia. Já už jsem jeden produkt od téhle značky měla a už nevím, jak jsem tomu říkala, ale se mi přijde hezčí tomu říkat Anastasia, protože to jsem tak jako víc. Já jsem si koupila jejich Deep Brow Pomade od stínu Chocolate, což je taková prostě tmavě hnědá. Je hodně jako teplá, což moje vlasy jsou takový. Moje Make Up Forever Aqua Brow zatím furt používám. Spíš kombinaci s tímhle s tím, zatím mě tady tohle to nepřesvědčilo. A Anastasia věci jsou fakt drahý, tohle to stálo 30 euro. Mimo jiný v Douglasu, kdekoliv prostě v Holandsku platíte v Douglasu, tak jim dejte svoji klasickou českou Douglasí kartičku, protože funguje. Jo? Oni ji nemůžou načipovat, ale má opíšou kód a funguje. A v momentě, kdy v Holandsku máte jakoby v Douglasu kartičku, tak automaticky dostáváte na všechno 10% slevu. Což zase neodpustím poznámku, furt mi přijde, že v Čechách něco špatně. Jako. Nicméně je to ještě dražší než Aqua Brow od Make Up For Everu, tak na recenzi si počkejte, já to zatím používám na to moc krátkou dobu. Ale zatím si nemyslím, že by to bylo něco, po čeho budu hrozně litovat, že to u nás nemáme. Další věc, kterou jsem si koupila v Douglasu, byl rozjasňovač od Chanelu. Byla to limitka, která se do Čech samozřejmě nedostala, ani nedostane, takže jsem ani neviděla nějak tak smysl úplně o ní psát, protože vždycky všechny namlsám a pak jsou vždycky z toho hrozně všichni zklamaný, což já se nedivím. A navíc ten rozjasňovač na fotce, na promo fotkách nebyl nic moc. Doufám, že jsem o tom, asi jsem o tom napsala. Ale vím, že jako jsem plánovala, že to hodím na Instagram, že to je první rozjasňovač od Chanelu, který mě vůbec nevzal. Jenže pak přijdu prostě do toho Douglasu, tam ta limitka a ten rozjasňovač, tam ten kus jeho světla, že jo. No a už jsem prostě si ho nesla ke kase. On prostě v reálu vypadal fakt dobře. Byl to neskutečný mix něčeho absolutně krásně neutrálně bílýho, co bylo trochu do zlata, což chápu, že se vylučuje s pojmem neutrálně bílýho, ale Chanel umí všechno. Říkala jsem si, že si nemůžu koupit dva, jeden pro mě a jeden pro mámu. A původně stál 60 euro, chápu, že teď půlka lidí se chytá za srdce. Kousla se mi pompa 60 euro. Ale říkám to tak už jo, každý vrážíme peníze jinam. Byl by hezký smířit úplně všechny lidi s tím, že každý utrácí za něco jiného, ale to se podle mě nikdy nepovede. Každopádně dva rozjasňovače, to už bylo fakt jako moc, takže jsem koupila jeden s tím, že si ho nechám, pak mě začalo tížit svědomí, že se vám mě bude líbit taky a že já už doma jeden rozjasňovač od Chanelu mám a ona ne. A že ho tehdy ona koupila mě a nenechala si ho, i když chtěla, takže nakonec ho máma dostala k narozkám. Takže vám ukážu jenom nějakou fotku a prostě chvilku áchejte, ochejte, protože já myslím, že tam ani není potřeba slov. A doufám, že až pojedu naši do Francie, že mi ho máma taky přivese. Jsem trochu vychcená, no. V Etosu bylo ku podivu dost lákadel, ale držela jsem se, vzpomněla jsem si na svůj wishlist, kde byla tohle záležitost od buržoa. Vzhledem k tomu, že mě 25% slovo na některé buržoácké věci, jak jsem si řekla, že bude čas koupit tohle Rouge Edition Velvet rtěnku. Ta 0,5 upřímně vypadala v reálu, nebo vypadá v reálu tato jinak než ten tester. Ty testery tam byly
poměrně dost vyschlý, takže evidentně to i docela měnilo barvu, protože rozhodně to nebylo takhle zářivý ten tester, takže trošku to berte s rezervou, až je budete vybírat. Včera jsem to měla poprvé na sobě, taky nevím, jestli se mi to úplně líbí, ale o tom někdy příště v objevech a přešlapech. Pak byla na řadě Hema, tam jsem hlavně byla teda kvůli tomu, že jsem potřeba nakoupit kamarádkám něco. Koupila jsem si štětec, tohle je Shading Eyeshadow Brush 203. Je to malinký štěteček a ho mám ráda pod řasy. A nebo když potřebuji udělat nějakou trošku kouřovou linku nebo tak. Tenhle ten typ štěců já mám ráda. Už jsem to zmiňovala několikrát, mám podobný od Petty Lovelier, mám podobný od Seronylize a podle mě těhle štěců není nikdy dost. Tenhle ten stál myslím, že 2 eura, něco takového. Jako něco jsem si tam koupit zase musela, to musíte uznat. A potom jsem tam bafla lepidlo na nechty, který stálo ku podivu 3 eura. Což na jednu stranu jako dá se sehnat i levnější, si myslím. Ale zatím drží nějak to jako moc prostě lepidlo na nechty, hodím ho do kabelky, až ho potřebuju, tak koupím někde jinde nový. Nic dramatického. Tak se vám to svěřím s věcí, kterou normálně ve videích neukazuju. A to je náhrdelník. Protože já moc nejsem na takový ty statement náhrdelníky hodit na sebe. Já kdybych to popsala, tak podle mě to stejně nevyzní tak, jak chci. Ale prostě ne, mně se to upřímně tolik moc nelíbí většinou. A určitě jenom jako některý typy těch náhrdelníků a tak a v nějaký kombinaci s oblečením a tak. Ale tohle je jeden z mála kousků, který se mi líbí a který zatím i nosím. Já moc na tady to nejsem. Já nosím hodinky a to je celý. Nenosím náušnice, nenosím náhrdelníky, nenosím náramky. Ovšem tohle je teda ten náhrdelník. Je z obchodu, který se jmenuje Promise. Tyhle kamínky krásně odrážejí na všechny možné barvy. A mám pocit, že mě dneska ladějí se stínama. Tím jsme dodělali Holandsko, dámy a pánové. Už jsem vydala embargo na to kupovat si jakýkoliv balzámy Narty, protože prostě jich mám strašně moc. A ku podivu jsem slyšela na balácký balzámy od vás docela chválu. Jo, tam má vec. A tohle to se jmenuje teda Sweet Lady, ale bylo, počkat, mám toho ten obal. Pfunzimdaft, no prostě z kořice a jabko a voní to totálně jako Vánoce. A proto jsem ho načla a proto ho teď používám, protože prostě mi to voní totálně jako Vánoce a jak bylo v Hardem Budžusovi, jsem totálně celá ve Vánocích. Další věc, která mi trošičku připomíná Vánoce, je tenhle ten sprcháč od Balay, tenhle je White Passion. Mně jsou tam nějaký višny nebo něco takového, nevím, jestli to tady je. Že mi teda acai jako vonilo jako Vánoce, to teda nevím, ale prostě je to takový trošku sladký, trošku kyselý. Hrozně prostě, nevím, voní mi to opravdu jako Vánoce. Dál tu mám limitku z Body Shopu, která musím říct, že se jim fakt jako povedla letos. Tohle je body polish, což je peeling, pokud se nemýlím. Pak mám ještě miniaturku sprcháče. Protože já zase musím říct, že mě tyhle ty vůně pak jako i po Vánocích hrozně brzo přejdou. Mama říká, že tam cítí trošku maličko žvejkačku, což já se nedokážu představit, že bych já někde jako přežila žvejkačku, protože já moc fakt sladký nemusím, ale tohle voní fakt dobře. Tohle voní jako sladší zelený jabko, no, což sedí, jako glazed apple. Tohle jsou pro mě nic taky jako tradiční Vánoce, tohle je pro mě svěží Vánoce, oproti jiným sladkým vůním. Poslední věc Body Shopu, kterou tady máme, je brusinkový tělový mlíko, který má sobě trochu třpitky. Hezky se střebává a bojím se, že mi ho máma asi ukradne, protože se na něj tak jako velmi se zaujetím dívala. Ale má v sobě takovou, jako, takhle to vypadá jako perleť, ale potom na těle to vypadá jako třpitky. Já jsem to zatím ještě neskoušela, zkoušela jsem to jenom trochu na ruce a tam jsem se dala takový kus, že jsem měla zatřpitkovanou celou ruku, protože by mi to vystačilo zhruba tak na celé tělo, jo. Ale uvidíme. Já nevím proč, já většinou ty věci s těma třpitkama mě vydrží strašně dlouho, já už to mám nějaký jiný věci se třpitkama a tohle z toho jako je pěkný, je to hezký, že to je malý a podle mě vám tady tohle ta malá mrcha úplně v klidu stačí jako podle mě na celý rok a voní hezky, nevoní moc těžce, já nemám ty těžký vůně, Když se řekne láž, tak se mi právě většinou vybaví těžký vůně, ale co absolutně tam miluju a co si teda zamilovala i moje máma dost podobnou věc, je, já už jsem o tom mluvila, je Dreamtime. To je takováhle malá kostička, která je hodně mastná,
Tak to prostě asi to ukrojím kus, hodím to do vany a ono to krásně voní po levandulích. Pro mě tady to je krásná relaxace, upřímně výborný lék na kocovinu. A fakt dobrý. Nedělá to moc, prostě jenom to udělá tu vanu vonavou. Nemusíte se potom mazat, ale nedělá to žádný duhy, nevytváří to jednorožce a podobné věci. Ale protože jsem ve Vánocích, bohužel, tak jsem si koupila Melting Snowman. To byla jedna z mála věcí, která byla vánoční. Neměla v sobě asi tak 250 miliardy třpytek. Oni tak jako kořeněně, já z toho trochu cítím z kořici, ale já nevím, jestli si pamatujete žvíkačky Big Red. Já si pamatuju, když to byla hrozná bomba, nikde se to nedalo sehnat a kdo je měl, byl King. Tohle z toho maličko pálí, jakoby. Je to takový ten, je to stejná ta skořice, jako je v těch žvíkačkách. Takže tohle z toho je takovýhle malej sněhulák, který voní hezky vánočně. Já se na něj těším, že prostě někdy, až bude venku chumelenice, jestli letos bude venku chumelenice, si napustím vanu, tohle z toho tam hodím a možná mu předtím asi urvu hlavičku, bych to měla na dvakrát. Ježíš, já jsem objevila věc, kterou jsem si koupila v Holandsku. Ještě v Etosu jsem si koupila tenhle ten suchý šampon, který mi doporučila Martě, že si kupuje. Myslím si, že ona tam bafla asi 3 balení, jako domů pro zásobu. Tu mám další poměrně nudnou věc. A to jsou laky na vlasy Antonin Guy, tenhle ty fialový Creative Extreme Hold Hairspray. Myslím si, že nejsou reprodukty, kde bych tyhle ty neukazovala, buď tu mini verzi, nebo tu velkou verzi. Já je fakt mám ráda prostě. Dál se k nám konečně dostala limitka Marčeza od Tony and Guy, což jsou tyhle z ty krásný obaly. A krom tyhle z těch shampoo for damaged hair, který jsem měla jako miniaturky a vůbec mě nezaujaly upřímně. Nebylo s nimi nic špatného, ale nebylo to něco, co by mi ty vlasy jako opravilo nebo viditelně nějak zlepšilo. Uvidíme, co udělají plný balení, protože ty šampony byly naprosto jako v pořádku, jenom říkám, nedělali nic extra, což jsem od nich já trochu očekávala. Ale za ty kytičky na vaně to stojí. A potom v té limitce dělají i Heat Protecting Mist. To znamená, tohle to nastříkáte do vlasů předtím, než si jdete žehlit nebo nějak tepelně upravovat a mělo by to vaše vlasy chránit. Tohle to jsem zoufale potřebovala, já jsem měla miniaturku a říkala jsem, že si koupím plný balení, že mě to zaujala. A mají to konečně v té Marchéze. V Rossmanově jsem tohle z tu limitku neviděla, ale v Douglasu ji by podle mě měli mít. Poslední věc na vlasy, TG Bedhead a Urban Anti Plus Dots. Resurrection Conditioner, blablabla. TG má všude hrozně moc nápisů. Sice jsou vtipný, jako mega mega vtipný. Někdy si opravdu, jestli máte doma něco od TG a nikdy jste nečetli, co všechno je všude na té lahvičce, tak si to fakt přečtěte. Je to docela vtipný, jako když čekáte, než ten kondicionér udělá své na té hlavě, tak máte co číst. Já jsem kdysi dávno od TG měla šampon a byla jsem s ním strašně spokojená, akorát pak jsem začala používat nějak v té době Redken a pak jsem se nen uchýlila ke Kerastase a po dlouhý době jsem se vrátila k TG a pamatuju si, co jsem na to milovala. A to je ta vůně a to je věc, kterou moje máma na TG absolutně nesnáší. Tohle je něco jako kofola, buď ji milujete nebo ji nesnášíte. Je to hodně silná vůně, je to taková jakoby ananasová umělá vůně, říkám, mě vyhovuje. Tohle by měly být jejich největší lifesaver, co se v péče vlasy týče. Je to normálně klasický kondicionér a zatím ho používám, zatím jsem nadšená. Hlavně jsem si měla vlasy včera. Furt je cítím. Maličko, jako takhle ne, fakt jenom jako... Já jsem kdysi dávno TG kupovala na Jahodě, ale co si pamatuju, když se na to pak koukala, tak to bylo strašně drahý. A tak tehdy to bylo jako hit, tehdy před nějakýma těma skoro 8 lety. Předposlední skoro nudná věc, pak už jsou tady zábavnější věci. Tohle je krém na ruce od Clarins. Já jsem měla krém na ruce, naučila jsem se mít krém na ruce u postele na nočním stolku. Já jsem teda neměla krém na ruce, já jsem měla nějaký krém na obličeji, který byl tak neskutečně mastný, že jsem ho používala jako krém na ruce. Mimo to byl tak příšerně silně parfémovaný, že vůbec nechápu, kdo by to dal na obličeji. Tohle voní jako klasická indulona.
Já jsem na tady tenhle ten krém slyšela samou chválu. Já mám jinak na stole nějaký krém od Bali, ale ten není tak výživný, mi přijde, ten je takový lehonkej, tohle stojí je hudnější, ale zatím mi přijde, že to velmi dobře vsakuje, takže takové jako silnější péče. Tak je fakt, že to nepoužívám každý večer úplně, protože prostě jsem jako kůženýná, ale já jsem konečně pořídila Catrice Prime and Fine Mattifying Powder Waterproof. Další jiný slovíčka už tam podle mě nejsou. A tohle je klasický obyčejný pudr. Je normálně průhledný a je super. Je součástí stálé kolekce od Catrice, nemůže se rušit. Původně jsem myslela, že jo, mně přijde, že oni to často mění. Už jsem o ní mluvila jednou v objevech a přešlapech. Je skvělej, prostě mám další, není o čem. A jako v podstatě skoro jedinou dekorativku za tenhle měsíc vám ukážu tyhle ty katrysácký stíny z aktuální limitky, která se jmenuje Feathered Fall. Je to taková ta kolekce plná zelených a jsou tam tři rtěnky, tři laky na nechty, ještě plus jeden efekťák a myslím, že čtyři stíny. No, nic moc mě nezaujalo, laky jsou fajn, jsou krásné, neunosila bych je. Rtěnky mi, stíny, ty dva světlí, ne. Ale tyhle ty dva, ty mě teda absolutně, absolutně chytly za srdce. Ne, ale já je tady flákám. Ale dobrý, přežil. To jo, já mám tenhle ten s tím právě teď na očích a je to Peacock Tail. Miluji prostě katrysácký názvy. Petra Vilejová, zelená, která se pod nějakým světlem leskne úplně do fialova a vypadá teď třeba v tuhle chvíli, když na ně koukám, tak vypadají úplně stejně. Je to prostě takový ten měňací stín a je plný třpitek. Takže bude opadávat, což mu dokážu odpustit, protože prostě je to opravdu plný třpitek. Není to jenom posprejovaná vrchní vrstva, jo, jako jsme viděli třeba u Essence, že jo. Prostě je to krásný celý ten stín až dolů, nebo aspoň zatím to tak vypadá. Z toho, co jsem tady snažila vydřít trochu rohu. Co se toho fialového týče, jdu blbě odevřít, to je jediný. Tak to je prostě nádherná fialová, která má v sobě všechny možný druhy odlesku. Připomíná mi trošku vůdu od Urban Decay. Někde se tváří jakoby hodně studeně, ale pak pod nějakým světlem třeba takhle se tváří skoro až jakoby do červena, do burgundy. Což je zvláštní. Já takovýhle stíny mám ráda, pokud si na něco takového potrpíte. Já nemám na očích nic jiného, já mám jenom tenhle stín a rozjasňovač, nic jiného. Tak si myslím, že do těchto jděte za 90 korun, mi to přijde opravdu výsměch, strašný výsměch ta cena. Na Instagramu pár lidí psalo, jakože ty stíny jako špatný. Nemyslím já, jenom mám jako dva dobrý kousky, ale ten zelený je naprosto úžasný a upřímně. Asi vím, co budu mít na štědrý den na sobě. Což, když vezmeme v potaz, že vím, co budu mít na za měsíc na očích, to je trošku chylný. Vy mi schválně dejte vědět, jestli takhle měsíc před Vánocema už máme nakoupený dárky, protože já nemám. A vzhledem k tomu, že moje rodiče mají narozeniny v listopadu, oba dva, tak cokoliv vymyslíte dopředu, tak jim stejně dáte k narozeninám, takže od listopadu začínáte na novo. Takže schválně, jestli máte nakoupeno, jestli jste plný a třeba jestli už teď víte, co budete mít na štědrý den na sobě. Make-upově, anebo klidně i oblečením, to je jedno. Tak jo, to je všechno, mějte se moc hezky a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!